Rada města na svém jednání 24. ledna souhlasila s návrhem ředitele technických služeb města na zřízení vyhrazených parkovacích míst v podzemním parkovišti pod obchodním domem Máj s poplatkem 500 korun místo měsíčně, s tím, že parkovací místa budou poskytována pouze v otevírací době parkoviště, to jest od pondělí do pátku od 7 do 18 hodin, v sobotu od 7 do 12. Rada města dále souhlasila s pořízením průmyslového vysavače v ceně přibližně 45 000 korun z provozních prostředků kulturního a společenského střediska Vltava, souhlasila s projektového prostoru v obchodním domě Máj za účelem zřízení zlatnické dílny, souhlasila se záměrem města pronajmout prostory fitness v areálu zimního stadionu za účelem provozování činnosti odpovídající jejich vybavení za podmínek zachování bezplatných provozních hodin pro hokejový klub Kralupy a oddíl krasobruslení. Dále rada města vzala na vědomí stanoviska komise technické, komise výstavby a komise sportovní k akci rekonstrukce bazénů v areálu koupaliště v Kralupech nad Vltavou. A také žádost obyvatel číslo 705 o rekonstrukci přístupového chodníku. Žádost bude projednána v rámci přípravy rozpočtu na letošní, případně příští rok. Rada města souhlasí s proplacením faktur za opravy havarijních situací v nemocnici s poliklinikou v Kralupech po schválení rozpočtu města na rok 2001 na tyto akce. Havarijní oprava výtahu 22 800 korun, výměna ležaté kanalizace, propojení bojlerů 21 000 korun, oprava pscel 21 000 korun. Rada města také souhlasila s prodloužením detašovaného pracoviště kontaktního centra Mělník v prostorách jídelny nemocnice pro rodičovské skupiny, a to jedenkrát týdně ve čtvrtek od 17 do 19 hodin. Rada souhlasí s poskytnutím příspěvku na úhradu energií fotbalovému klubu ČIP formou zálohy příspěvku na rok 2001.